Dobre. Poď. Pojď, kde bokem. Pojď. Tak si to pojď si to dohnat. Kiki, pojď sem, pojď. Super. Pojď ještě. Jedna. Dva. Pojď. Pojď. Tři. A poslední, pojď. Sem se s tím. Běž, už běž. Tak. A potom druhá. Tak, hezky. Pojď, oběhnout. Tak, tady si to uží a pak do toho něco nejvíc. Pojď, kamo, zaběh. Pojď. Zaběh. Pojď ale. Běž. Pojď.